Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí rodiče, přátelé a kamarádi. Toto je metodické video, na kterém vám chci ukázat, no, ilustrovat situaci, ve které se vlastně prakticky přes noc ocitlo spoustu českých učitelek a učitelů. Byli prostě hozeni do vody a mají z ničeho nic začít pracovat online, mají prostě používat nástroje, které dosud třeba vůbec ani nepotřebovali a musíme se s tím všichni nějak poprat. Já jsem vám chtěl na svém a na jednom dalším příkladu ukázat, jak to vypadá a čeho byste se neměli bát. Celý víkend jsem natáčel videa, jednak abych vám pomohl a také proto, abyste mohli sledovat, jak strašně náročné to je a jak kolik nedokonalostí to v sobě potom zahrnuje ten výsledek. Když se na mě podíváte, tak vidíte, že jsem strašně unavený. Vidíte, že je tady všude šero, že už je pozdě. Často na těch screencastech jste museli vidět takovou moji hodně pokročilou pleš, nebo začínající hodně pleš. Točím to z domova, mám tady bordel jako v tanku, takže prostě opravdu situace ne zrovna nějak mediálně atraktivní. Ale to je situace, ve které bude většina z vás. A přestože ta videa jsou plná přeřeků, plná různých chyb, některé ty chyby jsou až úsměvné a můžu vám říct upřímně, že u některých těch videí jsem je rovnou ládoval na YouTube, ani jsem prostě to nějak nerevidoval, tak přesto přeze všechno dostávám ohromné množství pozitivních reakcí a píšou mi učitelé z celé republiky vlastně a děkuji, jako, že to můžou použít ta videa a tak dál. A já to vůbec neříkám proto, abych se chválil. Já to říkám proto, abyste si uvědomili, že teď jde hlavně o tu rychlost a nikdo po vás nebude chtít nějaký super dokonalý výsledek. Takže je úplně zbytečné se snažit být dokonalý. Budete se s tím prát, budete se prostě mít pocit, že ty screencasty nebo ty materiály, že nejsou dokonalé, ale vůbec se nebojte. Přijde vám od rodičů i od dětí spoustu pozitivních reakcí, to vám můžu slíbit. Já učím už online docela hodně dlouho a učím nejen už jako středoškolské studenty, ale učil jsem i na univerzitě třeba. A vím, že přiznávat chyby, tak to je prostě věc, kterou vám nikdo nebude zazlívat a spíš ty lidi ocení, že prostě pro ně něco děláte. Možná, že se můžeme podívat i na takový trošku jiný příklad. Nevím, jestli znáte Radio Beat, ale Radio Beat je docela hodně populární stanice a každý druhý čtvrtek v 7 hodin tam, v 7 večer tedy, tam má svůj pořad American Rock Show David Gore. A David Gore je člověk, to Američan, který mluví tak jako bych řekl legračně česky, jo, a různě to tak komolí a já ho úplně miluju, je to prostě strašně, strašně obdivuhodný člověk, který jakoby se vůbec nestydí jít do rádia, kde ho poslouchá tisíce lidí. Všichni ti lidi na to mají bezvadnou reakci. Každý říká, že každý, koho znám, říká, jak je American Rock Show perfektní. I když se mu třeba ta muzika úplně nemusí líbit, tak se na to ale prostě vždycky všichni těšíme, protože se těšíme na úžasnou češtinu Davida Gora. A to je velice úspěšný člověk. Takže vemte si příklad, nemusíte ze mě, ale vemte si příklad z Davida Gora a vůbec se nebojte, nestyďte se a nesnažte se být dokonalý. Držím vám palce.